Vážená poroto, milé publikum, jmenuji se Vojtěch Geisler a zdravím vás z Lázeňských Teplic, kde studuji na místním gymnáziu. V tomto videu bych vám rád představil svoji práci, která patří do oboru historie. Celý název mé práce zní Paul Mahrer, polozapomenutý fotbalista ze Židovských Teplic. Nejprve bych rád popsal cíl své práce, který jsem definoval takto. Rozšířit současnou znalost Paula Mahrera, slavného prvorepublikového fotbalisty, a co nejpodrobněji popsat jeho sportovní i osobní život. Tedy, prostšími slovy, zjistit co nejvíce o Paulu Mahrerovi, ale používat pouze zdroje, které jsou pravdivé a historicky doložitelné. Nyní ve stručnosti shrnu životní příběh Paula Mahrera a tím vlastně i obsah mé seminární práce. Mahrer se narodil roku 1900 v Teplicích do rodiny německy mluvícího židovského obchodníka. Již jeho mládí bylo poměrně dobrodružné, neboť v pouhých 18 letech narukoval do rakousko-uherské armády a zúčastnil se bojů na italské frontě. Po návratu do Československa se rozhodl pro sportovní kariéru a stal se fotbalistou. Patřil k nejlepším německým hráčům prvorepublikové éry a není proto divu, že v roce 1924 byl povolán do reprezentace, se kterou se zúčastnil olympijských her v Paříži konané téhož roku. Po této zkušenosti se stal i mezinárodním hráčem a fotbal hrál v Severní i Jižní Americe. Po ukončení své bohaté sportovní kariéry se vrátil do Prahy, kde se usadil. Během druhé světové války ale byli on i ostatní členové jeho rodiny pronásledováni kvůli svému židovskému původu. Sám Paul Mahrer byl nakonec poslán do ghetta Terezín, kde se mu ale podařilo zúčastnit tzv. Terezínské fotbalové ligy. Tato liga sice sloužila nacistům jako účinný nástroj propagandy, na druhou stranu ale poskytovala vězňům možnost rozptýlení a také zlepšení životních podmínek. Možná právě i díky tomu se Mahrer v Terezíně šťastně dočkal osvobození a později si znovu shledal se svojí rodinou. Po válce emigroval spolu se svojí manželkou a dětmi do USA, kde prožil zbytek života. Do Československa se ale dvakrát vrátil, konkrétně v letech 1966 a 68, kdy navštívil své přátele v Praze. Mezi tyto přátelé patřili i brankář František Plánička či spisovatel Arnošt Lustig. Paul Mahrer zemřel roku 1985 v Los Angeles, ale byl pohřben v Kalifornii. Prvotní podnět k napsání této práce vzešel od vyučujícího na teplickém gymnáziu Mgr. Martina Raka, který se později stal i mým vedoucím. Nyní bych ale rád vysvětlil, proč jsem si vybral právě Paula Mahrera. Historie byla vždy mým oblíbeným předmětem a byl jsem rozhodl z ní psát seminární práci, ale nechtěl jsem psát klasickou rešeršní o známém tématu, jelikož jsem si chtěl vyzkoušet opravdovou historickou práci. Mahrerův příběh měl také tu výhodu, že i když se jedná o součást regionální historie, tak je zde poměrně velký přesah do světových dějin. A jeho životní osudy mě opravdu fascinovaly. Po tomto prvním seznámení s tématem jsem si sám udělal krátký průzkum a zjistil, že na internetu se o Mahrerovi nachází velmi málo informací, které si navíc navzájem ve většině případů protiřečí a některé vypadají velmi nevěrohodně. To mě ale neodradilo, ale spíše jsem to pojal jako výzvu. A poslední výhoda Paula Mahrera bylo to, že zde dochází k propoje historie a sportu, a který mám velmi rád, když rozhodně nejsem fotbalista nebo fanoušek fotbalu. Nyní bych rád zmínil několik problémových internetových zdrojů, se kterými jsem se musel během psaní práce potýkat. Už poté, co jsem si prostudoval asi prvních 5 odkazů, které na mě vyběhly po vyhledání jména Paul Mahrer, tak jsem našel asi 5 různých údajů o datumu a místu narození a úmrtí, což bylo jakýmsi signálem, že si opravdu budu muset dávat pozor. Co mě ale později opravdu zarazilo, byla tato věta, která se nacházela na české Wikipedii, když původně pochází z jiné publikace. V roce 1943 se jej, tím myšleno Mahrera, podařilo jeho americké manželce přes organizaci Mezinárodního červeného kříže vyreklamovat z Terezína a přepravit do New Yorku, kde jeho stopa končí. Tato věta mi připadala poměrně nereálná,
jelikož jsem nikdy neslyšel o tom, že by někdo byl vyreklamován z geta Terezín. A následně konec věty mě spíše podnítil k tomu, abych se pokusil zjistit více, protože osobně věřím, že v moderních dějinách platí, že každý zanechá stopu, ať už chce nebo ne. A poslední, s čím jsem se musel potýkat, byla poměrně velká stručnost těchto internetových zdrojů, kdy například česká Wikipedie měla jen asi 255 slov, přičemž většina z informací navíc byla špatná. Po dopsání své práce jsem Wikipedii přepsal, takže dnes má 1100 slov. Na závěr bych rád doplnil něco k tomu, jaké hlavní prameny jsem při psaní své seminární práce využil. Nejdůležitější pro mě byly archivní materiály, jako staré tiskoviny nebo výsledky sportovních zápasů, které jsem získal většinou ze zdigitalizovaných archivů, což mi velmi usnadnilo práci. Občas byl problém i s jazyky, především s němčinou, ale to se mi pomocí moderních technologií podařilo překonat. Některé neocenitelné prameny, jako například Mahrerův rukou psaný deník z roku 1918, by pak poskytla rodina Mahrerových z USA, kterým tímto děkuji. Dalším zdrojem informací pak pro mě byly vzpomínky Mahrerových potomků a dalších příbuzných, které jsem většinou taky považoval za pravdivé. Pro vedlejší témata nebo nějaké širší souvislosti jsem pak využíval především publikace o historii fotbalu, jako například knihu Fotbal pod žlutou hvězdou od Františka Steinera nebo publikaci Historie německého fotbalu. Zde jsem si však musel dávat pozor na některé chyby, které se tyto knihy především v souvislosti s Mahrerem často dopouštěly. Toto bylo z mé strany zatím vše. Pokud by měl někdo z publika zájem o mou práci, tak si ji samozřejmě můžete přečíst. A pokud byste měli dotaz třeba na nějakou zajímavost ze Mahrerova života, tak klidně pište do komentářů. A jinak se těším v nějakém kole středoškolské odborné činnosti. Děkuji za pozornost.